Žádal jsem o sklenici kolalokový limonády. A co už raději jednu trigger whisky. Já už jdu. Děkuji. Stráním se zásadně lidově. Alkohol nikdy nebyl přítelem pistolníka. Podlamuje tělesný organismus vůbec a přesné míření zvláště. No. A proto, barmane, sklenici kolalokový limonády. Je to jedno. Abych si posloužil z vlastních zásob. Adios! Neodcházejte! Já se vrátím. Není třeba. A nebudu sám, Dagu Bedmene. Se mnou přijde zákon. Limonády, stop, na dlouhodobý
jmenujeme generálním zástupcem. Prostě jsou si ty a celé pokolí. No, ale lokasy. Thank you.